Matouš tady. Vítejte v karanténním vaření. Koupil jsem si jídlo, tady je zeleninu. Koupil jsem si celery, nebo jeden celer. Koupil jsem si 2 mrkve, nebo mrkev. A tady není brambory, jenom jeden brambor. To je škoda. A nejprve musím vyčistit zeleninu. Tak pojď. Loupám brambor. A loupám mrkev, nebo mrkve. Tak, zelenina je loupaná a musím házím zeleninové slupky do smetí. Házím do smetí. Hoj, to do smetí. Chytím nůž, nebezpečný, a nakrájím zeleninu. Vložte zeleninu do hrnce, nebo házej zeleninu do hrnce. Musíte míchat jídlo. Voní to dobře. Voní to velmi dobře. Tak, děkuji za vaření se mnou. Dobrou chuť. Zapomněl roušku. To je dobré.